Zdravím, kapitáne. Následuje hlášení o novinkách z Konvergence. Ztratili jsme kontakt s některými spojenci a nepřátelé povolali posily. Jestli chceme v galaxii nastolit mír, budeme muset shromáždit pár nových rekrutů. Připraven? Tohle je Teamfight Tactics Galaxie. Zpět ke hvězdám. Jednotky Valkýr a Prázdnoty se stáhly z mezigalaktické arény. Ale systémy hlásí, že se objevili noví šampioni s dosud nevídanými schopnostmi. Mechanizované jednotky, identifikované jako robotické, zasévají strach a chaos v řadách protivníků, zatímco astronauti mají jedinečné schopnosti. Vypadá to, že do předních linií míří pár pozoruhodně silných šampionů. Urgot, hrůzný mechanický tvor, útočí na nepřátele svým vrtákem a působí naprostou zkázu. Jenna na celé bojiště sesílá silné bouře, posiluje spojence a narušuje nepřátelské jednotky úchvatnými omezujícími účinky. Díky jedinečnému původu poskytuje spojencům dodatečné útočné bonusy, které jejímu týmu poskytují potřebnou podporu. Jo, a ještě jedna věc. Galaktický žebříček byl resetován. Díky legiím nových rekrutů s neomezeným potenciálem, kteří vstupují na mezigalaktickou scénu, nedokážu všechny ty budoucí možnosti ani spočítat. No, vlastně dokážu, ale o to nejde. Galaxie tě potřebuje, kapitáne. Takže vzhůru do boje!